Já se pokouším si vybavit dobu před 30 lety. Jak to tenkrát bylo? Vzpomněla jsem si na to, že vlastně nebylo nic v obchodech, že chyběl třeba i toaletní papír, nebo že na banány se stály dlouhé fronty, že jsme nemohli třeba jet na dovolenou, kam jsme chtěli. Pro mě je demokracie respektem pro základní lidská práva. A jedním z nich třeba je svoboda slova, právo myslet si, co chci, a taky právo to svobodně říkat. Před těmi 30 lety, než padl komunismus, tak jsme to říkat nesměli. Museli jsme si myslet to, co chtěl právě ten režim. A kdo říkal nahlas něco, co se režimu nelíbilo, tak za to klidně skončil ve vězení, třeba Václav Havel. Dneska je samozřejmostí říkat na sociálních sítích, v televizi, v rádiu, na náměstích, cokoliv, co nám vytane na mysli, ale tohle rozhodně samozřejmostí ještě v nedávných dobách nebylo a podle mě je dobrý na to myslet a hlavně na to nezapomenout. Vyprávět dětem, v čem jsme žili my sami, je strašně důležité, protože jen ten, kdo nezná svou minulost, tak může v budoucnu opakovat úplně stejné chyby. Naše děti dnes mají k dispozici úplně všechno, co my tehdy neměli, a neměli by to brát jako samozřejmost, protože na začátku tohle byl nějaký boj o to, za ty principy, za ty svobody, za něco, co my jsme třeba automaticky neměli, a měl to jen ten, kdo s tím režimem kolaboroval. A to podle mě nebyla rozhodně správná věc.